Jak dlouho a jaký jazyk se vaše dítě v Anglikids učí? Můj syn se v Anglikids učí 2 roky angličtinu s lektorkou Nikolou. Naše děti, mám tam 2 dcery, se učí anglicky, starší 4 roky a mladší 2 roky. Moje dcera se učí angličtinu a učí se jí 1,5 roku. Můj syn se učí 3 roky. Jak hodnotíte jejich pokrok? Musím říct, že za ty poslední 2 roky udělal velký pokrok a nemá problém se domluvit v zahraničí. Velice kladně, starší se plynule a krásně domluví, mladší dává mi ještě tak rok a bude na tom stejně jako starší dcera. Pokrok vidím velký, ze začátku měla ze školy pouze seznam slovíček a díky hodinám začíná mluvit v jednoduchých větách. Vidím velký pokrok, je tam opravdu velký progres v tom, že se dokáže i normálně sám domluvit anglicky mluvícíma lidma. Jakým způsobem lekce probíhají? Lekce probíhají online, což je pro nás výhoda, že nemusíme někam dojíždět a je to pro nás příjemnější. Lekce probíhají online, což je pro naší velice rychlou rodinu strašně úžasný, takže vřele doporučuji jenom online. Lekce probíhají online, takže nemusíme vůbec nikam dojíždět. Komu? Má jí 2krát týdně, jednou týdně jí má online jakoby všeobecná angličtina a jednou týdně jí má formou konverzace s rodilou mluvčí z Ameriky. Komu byste lekce doporučila? Lekce bych doporučila určitě rodičům, kteří chtějí, aby jejich dítě nemělo problém se domluvit v zahraničí a nemuselo se bát mluvit v cizím jazyce. Lekce doporučuji právě těm rychlým rodinám, že posadí dítě do pokojíčku a má to zadarmo, nemusíte ho někam vozit. Chci bych doporučila tomu, komu nestačí výuka ve škole a chce se rozvíjet, chce mít prostě vidět pokrok a chce být nějak úspěšný v té angličtině. Tím bych doporučila všem rodičům, které mají děti ve škole, kde dostávají pouze seznamy slovíček a jejich děti se ostýchají se zapojovat a plně mluvit. Tady budou mít dostatek prostoru a angličtina se zlepší tak, že začnou tvořit věty.